Jdeme, jdeme, pojďte, jo, pomalinku. Tak, pomalinku zde na nožku. A jdeme, jdeme, pojď. Tak, super. Výborně. Takhle si fakt s pejskem pořád doma hrajte, jo. Protože přivolání takového pejska je asi 100x jednodušší, jo. Zavoláš ho ke mně, on k tobě běží, že myslí, že si budete hrát, že zvyklý si s ním hrát. Se s tebou hrát, jo. Super, počkej, až tam dá i tu pravou, jo, nožku. Počkej si, počkej, dej nožky, teď zvedni ty dobroty tak, no, zvedni je tak, počkej, teď. A teď můžeš ťapiťap, super, to je ono, paráda. Paráda, to je ono, ťapiťap a pořád mu dávej papání, jo, pořád, jo. Super, teď ho pochvál už ho, nech.